Zdeněk Zbytek je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den, pane redaktore, vám i vašim divákům. Pan Zdeněk Zbytek je známá osobnost, byť lehce komplikovaná, nebo s lehce komplikovanou minulostí. A než se k tomu dostaneme, tak mi řekněte, vy jste bývalý voják a teď jsou ty dny, kdy slavíme na to, že to výročí vstupu. Slavil jste? Já jsem neslavil, ale pečlivě jsem to pozoroval, protože slaví vždycky ti, kdo vyhrávají. Já jsem nebyl v NATO, ale sleduju to se zájmem. No a teď vás chrání NATO, tak jako občana? Tak byste... Mě osobně NATO nechrání, já se chráním sám. Myslíte? No, určitě. A myslíte, že byste se uchránil sám, kdyby tady lítali nějaké bombardéry a tak? Kdyby tady byly bombardéry, tak nám nepomůže nikdo, ani armáda České republiky, ani policie, na to nemáme, na bombardéry. Takže z vás cítím, pane Zbytku, že na to tak víceméně neuznáváte jako vojenský pakt. To já ho respektuji, pane redaktore, protože to je realita, a mě akorát vadí, že když se podíváme úplně na začátek toho NATO do roku 1949, do toho článku 1 zakladatelské smlouvy. Já jsem si ji tady připravil, já vám ji přečtu, jestli vám to nevadí. Ne, naopak, to jsi to připravil. Tak. Takže tam je psáno něco jiného, než ona to dělá. Smluvní strany se zavazují, jak je uvedeno v chartě Spojených národů, urovnávat veškeré mezinárodní spory, v nichž mohou být zapleteny mírovými prostředky, tak, aby nebyl ohrožen mezinárodní mír, bezpečnost a spravedlnost, a zdržet se ve svých mezinárodních vztazích hrozby silou nebo použití síly jakýmkoliv způsobem neslučitelným s cíly Spojených národů 12. března 1999. Takže kdyby se na to drželo té zakladatelské listiny, tak bych tomu tleskal. Bohužel realita jako, je jiná. Jakože se nedrží? No to víte, že se nedrží. Na různých místech světa? Nebo... Svět je plný válek. No jo, a oni se některé, to vy jako voják přece musíte vědět, že některé ty problémy se nedají řešit mírovými prostředky. Já s vámi naprosto souhlasím. Musí být pořádná armáda. A když se podíváte do naší ústavy a článku 1 zákonu o bezpečnosti České republiky, tak tam máte také, že zajištění svrchovanosti a územní celistvosti České republiky, ochrana jejich demokratických základů a ochrana životů, zdraví a majetkových hodnot je základní povinností státu. A na to má armádu, ozbrojené síly, tady policie a další složky. Tak já nejsem proti, já jsem pro, ale já jenom proto, aby jsme se drželi těch základních zákonů, které jsme byli vytvořeny. Dobře. Mohu, pane Zbytku, vám vlastně říkat, pane plukovníku, když jste už tolik roků v civilu? Já jsem pořád plukovník, generálního štábu, to je titul absolventa Válečné akademie. Já jsem jeden z posledních ročníků Moskevské válečné akademie a samozřejmě jsem ve výslužbě a mám titul inženýr. Jsem absolvoval pouhé 3 vysoké školy vojenské. Dobře, a pojďme tedy začít, když si člověk zadá do Google vaše jméno, zkoušel jste to někdy? No samozřejmě. Tak tam většinou vyskočí ty tanky na Prahu v roce 89. Bylo na tom alespoň něco pravdy, protože oni se vám potom omluvili, že jste to údajně neměl říct. To není údajně, já jsem to nikdy neřekl a ten záznam pořád existuje, můžete si ho prohlédnout. To je všechno lež, co tam bylo pak u mě řečeno. A co jste teda řekl, pane? Já jsem řekl, že tanky jsou tam, kde mají být v kasárnách a naopak, že jsou to všechno pomluvy. Tak si přehrajte, pane redaktore, ten záznam je veřejně na YouTube dostupný a tam si to přesně poslechněte a zjistíte, že to je všechno spekulace a lež mu o mé osobě. To udělali pánové po listopadu 89 v čele s panem Dobrovským, potom prvním civilním ministrem obrany, který prostě nenáviděl všechno, co bylo za minulého režimu. Možná proto, že byl mládí zuřivý komunista a svaták, ale léčil si své mindráky. Ale to už je pryč, takže v roce 2014 se můj syn naštval a říká, tati, tak si to přece nenechej líbit, nám to škodí třeba ve škole a tak dále. No tak jsem napsal do té redakce Neovlivní, oni si to teda poprvé pořádně prohlédli ten záznam a omluvili se mi, protože tam skutečně ani půl slova, ani náznakem nic neřekl. To je prostě takhle to bývá v těch médiích někdy. No a ta věta o tom, že, a mluvíme teď o prosinci 89. 1. prosince 89. Věta ve smyslu, že armáda je připravena podporovat komunistickou stranu. Vůbec ne. Armáda, armáda je připravena respektovat ústavu a zákony této země.
Zase tam byla, v té době byla nějaká ústava, v té době byly nějaké zákony a armáda, a ještě se tam řekl, že armáda se nikdy nespronevěří a že nepůjde proti jdu, že bude pomáhat družstevníkům na polích jako vždycky. Stačí si to, pane redaktore, jenom přečíst. A právě pan Miloš Zeman, když jsme tenkrát ještě vůbec nepřemýšleli o politice, si to nechal pětkrát přehrát a pak řekl, někde to vyjádřil i v médiích, v kontextu té doby tam nic takového neřekl. Dobře. Kde vy jste byl 17. listopadu 89? 17. listopadu jsem byl, to si pamatuju úplně přesně, v sobotu ve Slaném. To byl pátek. Tam jsem, ne, ne, 17. listopadu byla sobota, nabízím nebo pátek. Sásku. Je to možný. Byl to pátek? Ne, já bych tak dobře, jak to byl pátek. Byl jsem ve Slaném na štábu divize, byl jsem tam tehdy, měl jsem tam být služební, takže jsem byl ve Slaném. A ty první dny, to znamená 18., 19. a tak, co se říkalo uvnitř armády, zejména tady v okolí Prahy, protože Slané to je... Armáda počkejte, v té době... byl připravený zásah? Ne, nebyl. My jsme teda žádný takový ani signál, ani nějakou předběžný rozkaz nedostali. No ale pak jste nechránili tu zem? Ale ne, to je úplně jinak. Jo. Co to byl zásah, to by bylo na dlouhé povídání, to byla dokumentace zpracovaná někdy od roku 1974. Já ji znám do dneska z paměti úkol divize, kde vlastně útvary byly připraveny v případě nenadálých napadení třeba výsadkových vojsk NATO tehdy, tak obsazovali klíčové objekty na teritoriu toho svazku, v tomto případě jako byly přehrady, elektrárny, televizní vysílače, ale i vládní budovy a tak dále. Ale nikdo ani netušil, že by mohlo něco takového se stát, že by se změnil režim. To prostě vůbec nikdo ještě 18. 19. Že byla nějaká stávka studentů, no to se všeobecně povídalo, ale my jsme tomu nějak ani nevěnovali pozornost, protože armáda si žila svým životem. No, takže... Kdy jste to vy osobně pochopil, že se mění režim? Bylo to ještě před tím 1. prosincem? No samozřejmě, protože vlastně... Když se připravovala takzvaná generální stávka, tak tam bylo jasný, že se tehdy soudruzi ve vedení začali mezi sebou hádat a vlastně došlo k bezvládí. No, ale armáda se zachovala velmi, velmi disciplinovaně, armáda nedopustila žádné provokace, ani se nenechala vtáhnout do žádných provokací. A to všechno potom vzniklo poté, kdyby, co by, jak by. Jo. Ale opravdu armáda... Vemte si, pane redaktore, já jsem měl u divize 10 000 podřízených, z toho 8 000 vojáků základní služby. Kdyby se cokoliv připravovalo, tak by ti vojáci se o tom museli aspoň něco vědět. Nic takového nebylo. Mně pořád nedochází ten jeden okamžik, kdy se tedy v Praze už demonstruje naplno. Komunistům se to samozřejmě nelíbí a armáda mlčí. To se mně zdá by takové, že aspoň pohotovost nějaká nebyla. Proč by měla armáda nemlčet? Armáda přece neměla žádné úkoly pro zajištění, já nevím, vnitropolitických situací. Třeba nějakou demonstraci. Nesmysl, proč? Armáda byla vždycky i za minulého režimu, i dneska, když si to přečete, k ochraně suverenity státu, k ochraně suverenity země. Já jsem v armádě byl od roku 1967, od 15 roku a nikdy nebylo, že by armáda měla plnit nějaký vnitřní úkol typu to, co tady naznačujete. No tak některé ty fotografie z centra Prahy z začátku roku 89, tak to nebyli jenom policisté, tam byli i vojáci s těmi. Ne, nebyli. Teda pokud byli, tak do dneška to slyším poprvé, že by tam byli vojáci, prostě nikde nebyli. To nebyli. Ne, určitě ne. Pane plukovníku, je NATO Varšavská smlouva v bledě modrým? Já bych řekl, že to je jinak, protože tím, že jsem měl možnost vystudovat válečnou akademii a jsem ji skončil v roce 88, tak jsem vlastně, tam jsme se seznámili s celkovým geopolitickým situací ve světě, co to je Varšavská smlouva, co to je NATO, to je úplně... Složitá vojenská teorie, kdo tím neprošel, tak těžko ty věci vůbec chápe. V té době to byly dva rovnocenné vyrovnané pakty vojenské, které se prostě držely nějakou rovnováhu. A já si dneska s odstupem času myslím, že i díky tomu v těch poválečných letech nebylo tolik válek ve světě. Na to si spacifikovalo problémy svých
členských zemů a těch, kde mělo vliv, a Varšavská smlouva zase, kde měli vliv, zůstalo pár těch třetích zemí, kde vznikaly různé Latinské Americe, ale to nemělo vliv na celkovou situaci ve světě. Dneska je svět na pokraji války. Mm-hmm. Nějaké. No a tak jak zní ta otázka, ta odpověď, je to Varšavská smlouva bledě modrým nebo není? Ne, Varšavská smlouva bych řekl, že byla podstatně lépe organizovaná, podstatně lépe řízená. Já samozřejmě tu armádu sleduji, mám tam, moji poručíci jsou dneska generálové, náčinci generálních štábů. Pepík Prokeš byl u mě nadporučík v době listopadu 1989, Pavel Števka, Jirka Šedivý, s tím jsem studoval v rok mladší, takže se známe dokonale. Varšavská smlouva byla, co se týká pozemních vojsk, podstatně lépe připravená. Ale, než na to? Samozřejmě. Ale co se týká jaderných zbraní, tam byla rovnováha, takže stejně ta válka nehrozila reálně, protože tam prostě nebylo vítěze v té době. Proto se drželi takzvaně v klinči a proto byl relativně oproti současnému stavu ve světě nebylo tolik válek a nebylo tolik obrovských problémů, které teprve teďka začínají kumulovat. Mm-hmm.